tady spojka z Anglie, kámo, brácho. Zabalí na to moc poctivě, ty vole. Přišel nám anglický mau-mam, kámo. Faktura. Musíš tu krabici dát do piče, ne? Vole, do kafe. Jo, bež kafe, to nevím proč. Ty, to máš, to je hrozný. Anální kolík. Kdybyste chtěl někdo prostoru anální kolík, poskytnu rád. Prstýnek, byste se mohli oženit, Michale. B-ring, což je ložisko. Krásný náhrdelník. Vazelína. Krásná, krásný transmission side, to je tam, kde je převodovka, takže to se tam takhle montuje. Ještě máme jeden náhrdelník. Máme tady přítlačák, osile. Který má větší sílu než tvoje máma. ACT. Je to spojka na SR-ko, mělo by to být do 650 Nm. Keramická, keramický šestipůk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 s pružinkama. B-ring, ložisko. Anální kolík, prsten, náhrdelník. Jde na tu spojku, ne? Máme tady krásnou lamelu šestipukovou keramickou a jdem tam nasrat přítlačák. A dám přítlačák a dáme tam převodovku. To je ta Supra MK3, kámo, brácho. Manuál, turbo, 3 litr.
Originál stav, krásná věc. Noši, co tvoje Supra? Jsi spokojený? To víš, tak doby nebyly. Krásná Supřička v originálním stavu.